svoji tu dávku kofeinu vycupuju. Bezvadný. Ha, Vergiliova Eneis, epos o Agamemnonově boji o Helenu Trojskou. Dílo největšího římského básníka, jenž se kdy brkem dotkl pergamenu. Jo, tohle je komiksová verze. Vážně? Ale je to dobrý, přímo našlapaný dějinama. Prásk, bum, pizzo, zepně v posteli ty trojské prasopse, bás, plesk. Vycházejí z původního textu, jsem si jist, že by Vergilius souhlasil. Krytone, neodrazuj ho, je to jediná věc, kterou kdy četl krom Leporela. Ale toho dřevěního koně v ty trojské ptákovině to jim neseženu, to ne. To je jeden z nejslavnějších vojenských manévrů. Dobrým, Řekové byli 10 let před Trojou a prásk ho, bác ho a bim ho občas na nějakýho Troja, že jo? No a? A ty se jednou ráno probuděj a Řekové jsou v tahu a hned za městskýma branama nechali ten dar. Výraz úcty ke svým sokům, ohromnýho koně, dost velkýho na to, aby se do něj vešlo 500 Řeků v plný zbroji a ještě zbylo dost místa na hygienický zařízení. A podle tebe se žádný Trojan neptal, cože je to za divnej dáreček? To nám nemůžou dát vajc na holení a nějaký fusekle? Ne, oni si ho otáhnou dovnitř, jako na potvaru jdou všichni brzo na kutě. Blbost těhle lidí musela být potrestaná tím, že je někdo oddělal v posteli. A víš, co je největší prča? Podle tehdejších Řeků se do dneška říká dát někomu danajský dar. A přitom by se to mělo jmenovat podle Trojanů dacánský dar. Děkuji za vysvětlení, Šlímane.